Jednou z cest, jak tohoto stavu docílit, je zachovat tu valorizaci, kterou mají důchodci slíbenou a o kterou vy chcete okrást, tak jednou z cest, jak tohoto stavu docílit, je kromě neschválení předkládané vládní novely, proto tady celou dobu obstruuju a snažím se oddálit to hlasování ze všech sil, jo, aby ten zákon jste nepřijali, ale jak říkám, obrovská přesila 108 vládních poslanců, nás je SPD 20, ale bojujeme ze všech sil bojujeme, přestože přesila vládních poslanců proti nám je téměř 6 na 1, jo, to je přesila tady vládních poslanců, ale přestože je to 6 na 1 a my jsme v obrovské menšině, tak bojujeme ze všech sil bojujeme za 3,5 milionu důchodců proti té obrovské přesile a budeme bojovat. A prosím veřejnost samozřejmě o podporu. Podpořte nás.